Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího online rozhovoru a tentokrát bych moc ráda přivítala paní Radanu Lazarovou. Vítejte, Radano. Dobrý den a děkuji za pozvání. Těší mě. Jak se vám daří? My teďka natáčíme v zimních měsících. Tak jak prožíváte zimu a co je u vás nového v novém roce? Já mám pocit, že jsem se teďka v zimě, zvlášť o vánočních svátcích, a vlastně to trvalo tak do toho 10. ledna, že jsem byla takový medvěd, že jsem si zalezla do ty svý nory a bylo mi tam moc dobře a hodně jsem spala, hodně jsem koukala na pohádky, což jsem si dlouho nedovolila se takhle jako dlouho dívat nepřetržitě a užila jsem si to se svými blízkými a bylo to opravdu takový v období, kdy se mi moc nechtělo ven a kdy jsem byla neakční a dovolila jsem si jen tak být, tak to bylo moc příjemný. A teď cítím pomalu, jak ten leden ubíhá, že se začínám probouzet, že už trošičku začíná, že jo, i vyzařovat ten rok, který nás čeká podle čínského horoskopu rok draka. Takže už se to začíná ve mně tak jako vzbuzovat, už mě napadají různé věci, různé nápady, takže tvorba už jede, kreativita se rozjíždí, tak je to tak, jak má být. Někteří diváci vás možná neznají. Jak byste se jim představila? Co je vaším posláním? Co děláte? Tak já vlastně si říkám, nebo představuju se tak, že jsem lektorka a podporovatelka lidí na cestě k vnitřní svobodě. A mou takovou největší touhou a posláním je podporovat lidi v tom, aby žili a začali žít, dovolili si vůbec žít ten svůj potenciál. Proto vlastně miluju nejvíc svou službu načítání darů duše, kdy právě s klienty jdu do té jejich podstaty, čtu z akášických záznamů a vlastně vyčtu odtamtud, co je ten nejvyšší potenciál, jak vypadá, jak se projevuje, jak ty dary neboli energie toho člověka vypadá a září a když si to dovolí. A potom, jak to vypadá, když právě člověk netvoří z těch darů a když žije v nějakých přesvědčeních, které se nazbíral z dětství, z výchovy, ze školství, vůbec tady z té společnosti západní, z těch tradic a kultury, ale zároveň to může být i věc rodových přesvědčení a podobně. Takže tam se díváme na to všechno, mně se tam ukazují právě různé věci z té rodovky, dokážu se podívat na dary rodičů a podobně, záleží samozřejmě vždycky, co mi přijde. A to je úplně úžasný v tom, že toho člověka to podpoří. On vlastně to, co celou dobu ví, protože my to většinou víme, ale potřebujeme takový to jako razítko a takový to slyšet to od někoho jiného. A často se mi třeba klienti i rozpláčou, protože se to jich úplně se jich to dotkne, té jejich duše, toho jejich srdce a řeknou si, ano, to jsem přesně a to je přesný. A vlastně dovolí si tak se uvidět, dostanou na to ten punc, to potvrzení, že můžou a že je to všechno v pořádku. A vlastně díky tomu, že se dozví i co jim třeba brání v tom rozletu, kde je ten zakopaný pes, tak vědí i s čím třeba potom pracovat, na co se obrátit a podobně. Takže tohle miluju. A poté vlastně já jsem kouč, dělám regrese, jsem lektor, dlouhodobě už nějakých 15 let lektoruju a koučuju jak ve firmách, tak individuály a vlastně pomáhám lidem, já nepoužívám jenom koučovací techniky, neurolingvistické programování, ale prošla jsem si různýma technikama od šamanismu, tantry, etikoterapie, breadworku, prostě všechno možný. A to zapojuji do své práce, takže s každým pracuju jinak, na každého se napojím a vlastně tam nesu to, co cítím, že ten člověk třeba potřebuje nebo která metoda by mu mohla pomoci ho podpořit. A zároveň vlastně mám svoji akademii, což je roční kurz, kde právě ženám
pomáhám ženám, které zajímá sebe rozvoj a jsou v těch pomáhacích profesích, tak pomáhám právě v tom, aby se rozletěly, aby šly to svou cestou. Takže je učím načítat dary duše, učím je určité koučovací techniky, které se mi nejvíc osvojily, i jiné techniky. A vlastně společně stavíme to jejich podnikání a to, za čím, po čem oni prahnou, po čem ta duše touží a co vlastně můžou předávat dál. A taky samozřejmě mě od malička už zajímají vztahy, protože vlastně čím to začíná vztah k sobě, je to klíčové. A potom k těm nejbližším a podobně, takže vztahy k dětem, partnerský vztahy k rodičům a tak dále a tak dále. Takže to všechno jsem já. A taky Paní nejsem. Rado... Paní Radano, čeho jste si všimla, že k vám teďka klientky chodí s nejčastějším problémem, nebo co se teďka tak jako globálně řeší za téma? Já mám pocit, že teďka, když byl rok 2023, vlastně rok zajíce, tak se hodně otevřely vztahy. A možná i tím, co předcházelo předtím, že byl covidový období a podobně, tak začíná to hodně vibrovat v těch energiích právě vztahu. Žít vědomé vztahy, partnerské vztahy, ty jsou nejčastěji, pak vztahy s dětmi, ale tohleto téma je teďka nejvíc, čím klienti chodí. A mám pocit, že se tam hodně rozevírají nůžky, nebo bývá to nejčastější téma, kdy se rozevírají nůžky mezi těmi, kteří jdou po té cestě vědoměji, nebo se o to pokoušejí a pracují na sobě, a mezi těmi, kteří nějakým způsobem nechtějí vědět, ať už z jakýchkoliv důvodů, a ono to není ani dobře, ani špatně, prostě to tak je. Ale potom v tom vztahu to vlastně tvoří to, že začne se to vlastně rozevírat, ty nůžky, a každý jde trošičku jiným směrem, někdy jde každý úplně opačným směrem a vlastně to, co dříve fungovalo, tak přestává fungovat. A pokud ty lidé nerostou spolu, nezdílejí to, tak potom začíná být taková ta krize toho partnerství. A začínají se objevovat věci, které předtím třeba nebyly viděny a podobně. Takže to je takový to nejčastější téma. Co byste doporučila člověku, který by se na vás obrátil s touto problematikou, s tímhletím trápením, že už si doma prostě nerozumí a vzdalují se od sebe? Tak jako první bod vždycky je nalít se čistého vína a opravdu si říct, ale podívat se na ten svůj život, na tu svoji přítomnost opravdově. Vidět jí fakt tak, jak je, a ono se nám kolikrát do toho nechce, protože prostě mít ty růžové brýle nebo být v té iluzi, potlačení, utíkání, ignoraci a podobně je mnohem jednodušší, nebolí to, ale první je potřeba se na to podívat pravdivě, jak to teď máme, co každý z nás žijeme. Samozřejmě ideálně je to udělat nejdříve individuálně, každý sám za sebe, co teď žije, jak teď žije, jak to vypadá, jak je spokojený ve svém těle, protože pomocí těla vlastně našich pocitů, jak toho fyzického těla, tak i psychického, tak vlastně my můžeme číst to, jak se doopravdy máme, co nám ty pocity říkají, co nám říká naše zdraví, co nám říká naše okolí o nás, protože my si všechno tvoříme, my jsme ti tvůrci, my si přitahujeme to, co žijeme. My jsme si přitáhli i toho partnera z nějakého důvodu a jdeme s ním cestou a potkáváme situace taky z nějakého důvodu. A vždycky je to 50 na 50. Vždycky v tom hrajeme oba dva důležitou roli. Ale vlastně nejdříve je potřeba se podívat sám na sebe, na těch svých 50%, jak to mám já, co teď žiju, kam směřuju tu svoji pozornost, kam mi jde ta pozornost a za čemu věnuju teď tu energii a jak to vypadá, jak vypadají mý blízký, jak vypadá můj prostor, jak vypadá můj domov, jak vypadá můj volný čas, jak vypadá moje tvorba. A tohle všechno je důležité se na to podívat a ideálně si to třeba napsat ve formě deníku. A ono nám to dá zprávy o tom, z jakého přesvědčení my vlastně teď žijeme, jak ten život nás
náš vypadá, jak se v něm cítíme, ale zároveň vlastně nám to může ukázat i to, kam posíláme tu energii, kde ji ztrácíme. A třeba právě to, kde ji ztrácíme, nám může ukázat, že nám potom chybí v tom partnerství a že ji třeba do toho partnerství, do toho vzájemného vztahu nedáváme. Takže první bych doporučila tady tohle, podívat se na to, jak to mám já, na tu svoji pravdivou přítomnost. A potom vlastně se to udělat společně. Sdílet, pozdílet to společně vzájemně, jak to máme. A kde se společně nacházíme, jestli tam je nějaká společná vize, smysl, protože často to je o tom, že v tom partnerství se ztratí společná vize. Že si každý fakt jdeme buď to svojí cestou, nebo se jeden druhému podřídíme, aniž bychom to chtěli a ztrácíme sami sebe. A chybí tam to takový ta vášeň pro věc, kterou chceme oba třeba. Takže může to mít různý podoby samozřejmě. Co se vlastně stalo, že se, jak jste říkala, rozevírají ty nůžky, že se jako oddělují se některé světy nebo nějaké nastavení? Já, co ke mně chodí, když otevřu akášické záznamy, tak je to to, že se tady mění vibrace a jsou prostě lidé, kteří buď to necítí, nenapojí se, nechtějí, z nějakého důvodu to nepotřebují a ono to není špatně ani dobře. Ono, možná k tomu se potom vrátím. A potom jsou lidé, který to nějakým způsobem cítí ve svém životě, potřebují to, napojili se a jdou tím směrem. A ono zase, nikdy to není dobře a špatně, protože my se musíme uvědomit, že každá zkušenost, každá lidská zkušenost je jenom střípkem do té jednoty a že vlastně všechno je to život a my ten život všichni poznáváme každý zvlášť a pak všichni dohromady. A vlastně každá zkušenost, který každý člověk odžije, jakou volbu udělá, tak to je důležitý pro ten celek, to vlastně navyšuje to kolektivní vědomí a tak my se učíme a získáváme zkušenost. Takže i v uvozovkách špatné volby vlastně neexistují, protože díky nim my se učíme jako lidstvo, jako celek, jako takový. Takže všechno je vítáno, ale pokud my, a to se právě stává třeba v tom partnerství, tak jeden člověk se rozhodne začít žít vědomě, posunout se z toho nevědomí do toho vědomí a začne vidět věci. Začne vidět sám sebe, to je v prvé řadě, a to může být někdy v rozporu s tím, co žijeme v tom partnerském vztahu. Jo, že třeba zjistíme právě, že plníme potřeby převážně toho partnera nebo svých dětí a podobně a vlastně úplně jsme ztratili, potlačili sami sebe. A to pak bývá velký třesk v té rodině, zvlášť když je to žena, protože pořád je to tak, že ta žena nese to teplo toho domova a když je žena spokojená, tak ten vztah nějakým způsobem funguje, ale jakmile žena, a která tam nese tu stabilitu, to plynutí, to krásno, ten domov, to srdce. Jakmile žena začne být nespokojená, začne se to u ní měnit, tak vlastně se to potom odráží na tom domově samotném a na tom partnerství jako první. A protože ženy jsou právě více takové, mají tu energii jinovou, která je více empatická, intuitivní, je to takové to plynutí, tak my jako ženy právě cítíme více, většinou, nemusí to tak být vždycky, protože i muži některý mají více té ženské energie, i když jsou muži, a zase to není dobře ani špatně, ale není náhoda, že právě ženy teďka hodně často, a bývá to takový trošičku něco jiného, než třeba bylo ještě v nedávné minulosti, že ženy začínají být v těch stazích nespokojené. Že ženy jdou tou cestou seberozvoje a toho posouvání se z toho nevědomí do většího vědomí. Jo, takže teďka je to mnohem častěji právě u těch žen než u těch mužů. A to potom nese určité následky i v tom partnerském vztahu. Pokud bychom se mohli přesunout k tomu vašemu dalšímu tématu, což mě obrovsky zajímá, a to jsou
to je vnitřní potenciál, jestli si to správně nazývám teď. Vlastně ten vyšší potenciál člověka. Aha. A co je podle vás potenciál? Je to to jádro, to gro toho člověka? No, já si myslím, že ten vyšší potenciál, neboli u mě dary duše, to je něco, to je ta energie, pro kterou ten, ta duše si ji vybrala a tu nese, tu vibruje nejvíc, tou září vlastně. A tím, že se zvolila tady zemi a zvolila se to lidské tělo, tak vlastně tím se nejvíce projevuje a chce být projevována. A když my to dovolíme a jdeme v souladu právě s tou duší, posloucháme se, tak vlastně můžeme ten svůj potenciál projevit v té své nejvyšší míře a tu energii nechat zářit. A potom vlastně je to i to, že jdeme za tím svým posláním, za tou svou energií. Takže tak bych to asi zjednodušeně řekla. Je nějaká technika nebo nějaká meditace, jak se dostat víc do sebe, jak zjistit a napojit se na svůj vlastní potenciál, aniž bychom třeba museli navštívit vaše sezení, na které se určitě někteří naši diváci těší, ale pokud byste byla tak laskavá a prozradila aspoň nějakou berličku nebo nějaké pojítko. Tak určitě těch metod je spoustu. Tam je jenom důležité si uvědomit opravdu, co je moje, protože když si dělám nějakou techniku sám, tak je to v pořádku, protože my sami jsme sobě nejlepším učitelem a vlastně my uvnitř nejlíp víme, co potřebujeme, co chceme, po čem prahneme, známe se nejvíc, teda pokud chceme se znát, pokud se tomu otevřeme, ale takže určitě jsou různé, třeba já dělám hodně breathwork, takže dýchací vlastně terapie, až kdy ten breathwork trvá třeba hodinu a člověk opravdu skrz dech, protože dech je vlastně to, co, když se zrodíme, tak se nadechneme do toho života a ten dech může být velmi léčivý, když je vědomý a když my se vědomě ponoříme do dechu a prodýcháme právě nějakou, když k tomu posloucháme hudbu, většinou ty meditace, ta hudba je vedená, je to jakoby formou vedené meditace, ale vlastně u toho zároveň i dýcháme a ti dechoví facilitátoři vlastně vědí, co v tu chvíli v tom poli je a co ten člověk potřebuje slyšet. A jakou hudbu třeba vybrat a podobně, takže to se vším souvisí. Takže třeba se můžeme k tomu prodýchat. Jo? Nebo existují takové ty jednoduché vedené meditace, které si opravdu můžeme najít na YouTube a udělat si je sám. Tam je jenom je vždycky takový riziko, že kolikrát my jsme v takovém, jak to říct, nevědomí. Máme ty koleje tak hodně vyjeté, takové ty staré, máme určitý návyk, určité přesvědčení, že vlastně všecko tvoříme skrz nějaký ten svůj vzorec, skrz nějaké to svoje přesvědčení a tudíž vlastně celá ta meditace může vycházet z toho. Takže nevychází z té naší podstaty, z té naší, řekla bych, čistoty, ale vychází z těch našich vzorců. A my si kolikrát třeba nedovolíme tolik, kolik bychom si dovolili, když by tam byl člověk, který by nám trošičku nabídnul jiné pole té energie, jiný zorný úhel na věc. A podobně. Nevede nás trošičku jiným směrem, než obvykle děláváme nebo jsme zvyklí. Takže to může být to riziko, ale samozřejmě vždycky si můžeme pomoct sami sobě. A pokud zkoumáme, jak a jsme tomu otevření, tak si dokážeme sami sobě samozřejmě pomoct nejlépe. Vy jste zmiňovala, že jsme tvůrci svého vlastního života. Hmm. Je to nějakým způsobem podmíněno? Jsme tvůrci jenom za nějakých určitých okolností nebo vždycky si tvoříme svoji realitu? Vždycky si tvoříme svoji realitu, ať to víme nebo nevíme. V každé chvíli to, co nejvíc chceme, a to právě může být na úrovni toho nevědomí, že nevíme vlastně, že tohle chceme, ale neustále to vysíláme. V podobě nějakých, my si to můžeme jednoduše říct, že vlastně vysíláme nějaké záměry a ono už to začíná s tím, že ta duše přijde tady sem na zem do určitého těla, které si vybere a rodinu, kterou si vybere, rodiče, které si vybere s určitým záměrem.
A vlastně od té doby každá ta tvorba je vlastně v souladu s tím záměrem, který si ta duše dala, ale pozor, my každou chvíli můžeme učinit jinou volbu a můžeme tvořit jinak. Takže vlastně ta tvorba naše se může neustále měnit a je důležitý právě ale tvořit vědomě a dělat ty vědomé záměry, ale zároveň si být vědom těch starých záměrů a třeba je i pustit. Protože kolikrát my můžeme, a teď zvlášť k novému roku to bývá častý, že si píšeme různý nový záměry a studujeme, jak manifestovat, jak si přát a podobně. A ono nám to často nefunguje. A to právě z toho důvodu, že my si neuvědomujeme, nezvědomili jsme si, jaký je ten starý záměr, který jsme vyslali. Buď nedávno, nebo před XX lety, nebo to už jede úplně od toho zvolení té své duše, která si zvolila nějaký záměr. A my vlastně si toho nejsme vědomí a chceme něco jiného, co jde ale úplně proti tomu starému záměru. A jelikož si toho starého záměru nejsme vědomi, z kterého my tvoříme, tak vlastně se to potom neděje a nám se to neplní. Takže právě proto, abychom mohli být ti vědomí tvůrci a my si mohli tvořit ten svět, aby nebyl tvořen za nás někým jiným, tak potřebujeme si zvědomit vlastně ten náš, dejme tomu, poslední záměr, který jsme měli. A to se právě nejlépe zvědomíme tak, když se podíváme na tu naši realitu, na tu naši přítomnost, co žijeme teď, jak teď vypadá naše realita, jak teď se v tom cítíme. A vlastně teďka navazuju na to, o čem jsme se bavili před chvílí. A potom teprve vlastně, když my se uvolníme, když pochopíme to, do čeho, z čeho my celou dobu vycházíme a tvoříme, když to pochopíme a zjistíme, že nám je v tom třeba dobře, což může být, že vlastně ten záměr je v pořádku a my se jenom někde snažíme pořád dotlačit a dostrkat do nějakého ideálu, který je třeba uznáván většinovou společností, nebo máme pocit, že na sobě makáme a proto potřebujeme se někde posouvat, nebo naplňujeme představu našich blízkých a podobně a zdá se nám, furt jsme nespokojení s tím, co máme. A nám může dojít, že vlastně díky tomu zvědomění si, z čeho my tvoříme teď a tady, z jakého záměru vycházíme, tak ale vlastně my jsme s tím naprosto v pohodě a je to všecko v pořádku. A vlastně jenom díky tomu, že se tam mrskáme my sami někde, tak to vytváří tu nespokojenost. Takže to může být jedna věc a dojde k obrovskému uvolnění. A nebo naopak zjistíme, že vlastně potřebujeme už ten starý záměr opustit. On už nám posloužil, my z díky ho přijímáme, děkujeme za to učení, za ten dar, který nám byl dán, ale je potřeba sehnout dál a já si chci teď vytvořit vědomě svůj nový záměr. Jo, protože když vlastně jedeme na základě toho starého záměru a vytváříme zároveň ten nový, tak to prostě fungovat nemůže. Jo, to je jenom takhle. Kdo řídí náš život, pokud si ho neřídíme my sami vědomě? Můžou to řídit záměry těch všech lidí kolem nás a energie kolem nás. Vlastně my v tu chvíli, my si ho řídíme a tvoříme v každém okamžiku. Ale my můžeme vyslat vlastně záměr a vyjít ze záměru a žít ze záměru, že se necháme vést někým jiným. Že tu tvorbu za nás udělá něco nebo někdo jiný. A jo, může to být třeba i nějaký guru, nějaký velký učitel, který prostě volí za nás a my ho následujeme. Nebo to může být právě rodič, který za nás rozhoduje a my nevystoupíme vlastně z toho dítěte a žijeme to, co ten rodič si přeje, abychom naplňovali. A ten náš záměr je potom v souladu s tím jeho. On potřebuje nějakým způsobem řídit, mít věci pod kontrolou, mít nás pod kontrolou a my máme vlastně ten samý záměr, že jsme řízení a že to tak je v pořádku, tak v tu chvíli to děláme a na obou stranách je to v pořádku, pokud to takhle cítíme i dál. A teď se bavíme o vědomém řízení, jestli jsem to správně pochopila, o našem vědomí. No,
předpokládám, že když už jdeme do toho vědomí, tak moc nechceme, aby naše záměry a náš život tvořil a řídil někdo jiný. Takže v okamžiku, kdy my to začneme posouvat do toho vědomí, tak zjistíme, že vlastně kým jsme řízení, že vycházíme z toho z nějakého svého starého záměru, že jsme si třeba přišli zkusit jako duše původně, v minulém životě jsme řídili, a teďka jsme se potřebovali zakusit a zkusit mít tu zkušenost takovou, jaký to je být řízen. A teď je, a pokud my jdeme do toho vědomí a uvědomíme si to, tak většinou to chceme mít sami ve svých rukách a řekneme si ano, děkuju, tohle to jsem se naučila. Tam je zase právě dobrý to zvědomění, co mi to přineslo, co jsem se naučila, kde teď jsem, jak se v tom cítím a co tady chci nového. A tady tomu říct děkuju, přijímám, opouštím a nastavuju nové. Co když některé naše části, ne třeba tolik vyvinuté, nevím, jak to říct, abych se nikoho nedotkla, ale všímám si to u sebe. Moje vědomá část něco chce, ale moje některá podvědomá nebo nevědomá část to úplně ještě nechce tak jako přijmout. Co byste doporučila v těchto případech? No. Tam z nějakého důvodu potřebujeme ještě si zažít něco, abychom byli schopní a ochotní říct dost, děkuju, už nechci. Jo? Takže pokud se něčeho fakt jako držíme a jsme si vědomi toho, že se toho držíme, tak ještě to v nás prostě neuzrálo. Ještě potřebujeme nějakou zkušenost k tomu, abychom se rozhodli, že tohle už nepotřebujeme. Takže zase, jo, pokud já tam mám nějaké lpění na něčem, třeba v těch stazích to právě bývá o tom, že, a to neříkám, že, nebo nenavádím na to, aby se lidé rozcházeli, ale často to teďka bývá o tom, že jsou ve vztahu dva lidé, kteří opravdu už si předali, co měli, vzájemně se spolu učili, ale už je na čase, už to jakoby nepřináší nic nového, už v tom vztahu oba dva nerosteme. A nebo chceme každý růst někam jinam, a třeba i na té úrovni vědomí a nevědomí. A my jako cítíme, že ten vztah už nám nic nedává, že potřebujeme odejít, ale pak tam hrajou roli právě další věci, jako materiální zajištění, a co děti, co na to řeknou tady ti a tady ti, spoustu dalších věcí, který, a zvlášť u žen to bývá, bych řekla, těžší v tom, že řeší často tu ekonomickou situaci, materiální zabezpečení, protože bývají to i ony, který třeba i častěji potom jsou s těmi dětmi a podobně. Takže vlastně neustále se trvávají v tom nefunkčním vztahu, právě protože se ještě nechtějí vzdát a nejsou ochotny se vzdát toho v uvozovkách bezpečí a jistoty a jít do úplného neznáma. A třeba začít úplně znovu, převzít úplně totálně zodpovědnost za sebe a za svůj domov, za svou rodinu. Jo, a někdy zkrátka ta žena ještě není připravená a bude v tom vztahu se trvávat ještě nějakou dobu. Někdy v tom vydrží celý svůj život. Zase není to dobře ani špatně, ale vlastně ona si mohla dál rozvíjet ten svůj potenciál, jít za sebou, za tou svou duší, ale vlastně si vybrala to, že to neudělá. A zase jí to čeká potom dál, že jo, potom zase v dalším životě bude mít úkol, který si nesplnila v tomhle, nebo který ani nezačala. Takže ono nás to stejně čeká a nemine. Paní Radanko, je ještě něco, co byste chtěla ke vztahům dodat, na co jsme třeba zapomněli, nebo co jsme nevzpomněli? Mně teďka přijde, a mluvím z vlastní zkušenosti, co pro mě nedávno bylo takovým, vlastně je to úplně jednoduchá věc, ale ono nejčastěji ty jednoduché věci. A zvlášť takový ty i seberozvojový, co nám přijde už jako taková fráze, takové klišé, slyšíme to často, ale oni jsou to většinou tak hluboký, pravdivý a jednoduchý věci, že jim v tu chvíli třeba nerozumíme, anebo si myslíme, já vím, ale nevíme.
A ono najednou v určitý okamžik to uvidíme opravdu. A úplně se nás to, cítíme, že se nás to opravdu dotkne. A já jsem nedávno, co se mě dotklo a co se mi otevřelo a čemu jsem na své úrovni vědomí porozuměla, je to, že teď si opravdu všímám a snažím se být vědomá v tom, kdy já sama jsem v odporu. A ono se to týká vztahu, týká se to čehokoliv, jakýkoliv situace, ale sledovat sama sebe, kdy já v těch jednotlivých situacích nebo směrem k určitým lidem a podobně jsem v odporu. A to mi přijde velký. Je to velký prostor pro zkoumání, protože vlastně to, co podporuje život a to, co nás posouvá dál do těch vyšších úrovní i vědomí, je právě to, že já přijímám. Přijímám z díky, uvědomuju si a přijímám z díky a díky tomu se můžu posunout dál. Ale když jsem s něčím v odporu nebo proti něčemu v odporu, tak vlastně já potom to nepřijímám a to vlastně bráním tomu životu a tomu posunout se dál. A o to víc mě se bude ukazovat ta určitá část, to určité chování, ta situace, abych já jednou byla schopná, ochotná a dovolila si ji přijmout, abych se mohla posunout dál. Takže to mi přijde teďka takový hodně krásný. A věřte, že v tom odporu je jako velmi zajímavý, jak často jsme v odporu, jak třeba během, když to u sebe si zvědomím a to kolikrát, nebo jsem si vědoma, že si mnohokrát to neuvědomím, kdy jsem v odporu, ale třeba za tu hodinu to může být čtyřikrát, pětkrát. A vlastně čím víc my to prohlédneme, vidíme, vnímáme to, tím víc jdeme do těch jemností, do těch detailů. A ten odpor je prostě veliká věc. A prostě to, co je v odporu, tak se nemůže dál rozvíjet. Takže je to takový velký navigátor sama sebe. A v tom jako učení se to vidět, uvidět, zvědomit si to, přijmout to, uvolnit se v tom, ten odpor, že jo, protože ten odpor přináší tu úzkost, to stažení a pak ta tvorba, ta energie neproudí. Takže se v tom uvolnit a dovolit si to pustit a právě postavit něco jiného. My vám moc děkujeme. Děkujeme vám za vaše napojení, za vaše moudrá slova. A cítila byste to tak, že bychom na závěr pro diváky cest stáhli nějakou informaci z Akáši nebo odkudkoliv, odkud vy ráda berete informace? No, já tam mám takový to, ono to souvisí zase s tím čínským horoskopem a s tím obdobím, který teďka je, protože my jsme často s tím příchodem nového roku tlačení do akce a do nějakého konání a podobně, do těch záměrů, tvoření si a tvoření nových věcí. A mě to říká a přišlo mi ještě s tím počkat, opravdu s tím počkat, třeba až na příchod toho jara, nebo na opravdový příchod toho věku draka, toho roku draka. A ještě zůstat v takovým tom pozorování se a zvědomování si těch věcí, jak to mám teď. A ještě není čas konat, totiž ještě není čas konat, je čas pozorovat a zvědomovat, než začnu konat. Abyste nešli příliš brzo, zbrkle a zase nevědomě do těch akcí, když tomu ještě není úplně to vědomí naše nakloněné a ten čas nakloněn. Lze to vnímat takovou naší vnitřní přípravu na to všechno, ještě takový jako finální grunt, generální úklid. Ano, přesně tak, přesně tak, přesně tak. Uklid svého domova, i toho prostoru kolem nás, i v nás. Já vám chci moc poděkovat, moc jsem si to s vámi užila a věřím, že i všichni diváci, kteří zrovna sledují toto video. A přejeme vám mnoho lásky, štěstí a ať se vám daří. Děkuji. Vám taky. Děkuji moc. Naschledanou.